A máme tady další procvičování. Pojďme se podívat, co máme dělat. Pomocí prompt zadáte křestní jméno podezřelého a do konzole se vypíší všechny jeho údaje. Každý údaj přehledně na jeden řádek, například jméno, Jana, příjmení, Růžová a tak dále. To znamená všechny údaje vždycky daného člověka v nějaké přehledné formě. A každý údaj na jeden řádek. Budete tedy muset najít podle jména, které se zadá do toho promptu, do toho vyskakovacího políčka, ten daný objekt a ten pak vypíšete. K nalezení objektu použijete Find Index, tak jak jsme to dělali v předcházejících videu. Z učebnice si můžete skopírovat tohleto pole objektů, pokud chcete, anebo si ho můžete opsat, nebo si třeba vytvořte svoje, to je zcela na vás. Ale jde o to, že cíl máme jasný, vypsat vždycky to, ten daný objekt na základě toho, co nám ten člověk zadá, co jakoby zadáme do toho promptu. Takže jdeme na to. Doufám, že je to jasný, jenom připomínám, že prompt je tohleto. Jo, to má to vyskakovací políčko, takže sem někdo zadá třeba Jana a do konzole by se mělo vypsat v nějaké přehledné formě všechny tyto údaje. Ano, takže to je cíl. Tak jo, já se zase odmlčím, jděte na to a zkuste vytvořit. Tak doufám, že jste vytvořili a já se teď pustím do řešení. Takže první věcí je, že teda jsme říkali, že budeme mít nějaký prompt. Ten prompt, když takhle necháme, tak vyskočí tohle políčko a sem bude někdo zadávat tedy Jana, popřípadě Filip, popřípadě Martin. Takže do toho promptu bych nejdřív dal třeba zadejte křestní jméno podezřelého. Takže zadejte křestní jméno podezřelého a někdo sem zadá třeba Jana a dá OK. Dobře, teďko na to Jana, já si potřebuji nějak odchytit. To znamená výsledek toho promptu je ta Jana, takže já si napíšu let suspect, myslím, že je to suspect, jako podezřelý. Takže teďko, jestli to mám napsané dobře, tak si to pojďme zkontrolovat, že opravdu v tom suspect je ten, kdo se zadá sem. Takže pokud se tady zadá Filip, OK. Jo, já to asi neměl refleshlý. Takže Filip, OK. A vypíše se Filip, super. Když zadám Jana, vidíte, vypíše se Jana. Ano, takže v tom suspect máme skutečně natažené to křestní jméno. Pak si to můžete předělat třeba na, já nevím, město nebo příjmení, to už je jedno. No a teďkon jde teda o to, že když už máme to jméno, tak teďkon musíme podle toho jména, třeba když někdo zadá Jana, najít tenhle ten objekt. To znamená, jeho index nás bude zajímat. Takže my víme, že se to jmenuje criminals. No, tohleto pole objektu, takže criminals. Zavoláme na to find index. Tady bude function a tady si napíšeme jakýkoliv název, já třeba one suspect, to bude vždycky jeden ten podezřelý, nebo respektive jeden ten objekt. Tak a teď, kdy chci, aby se to vrátilo, nebo tady do toho one suspect se teda postupně budou ukládat tyhle ty objekty. Nejdřív tenhle objekt, pak tenhle objekt a pak tenhle objekt. A jde o to, když to takhle postupně budu ukládat do toho one suspect, z toho criminals, ty objekty, tak kdy chci, aby se to, kdy je ta podmínka, která splňuje, že ten objekt je ten pravej, že je to ten, který chceme vybrat. No je to vlastně, když máte one suspect a jeho first name, to znamená, že nejdřív tam půjde tenhle objekt a veme to jeho first name, takže Martin. A my se ptáme, je ten Martin shodný s tím, co jsme získali z toho promptu? To znamená to, co je v tom suspect? A pokud ano, tak mi vrať index toho objektu. Takže ten index si uložíme
já tady napíšu třeba takhle, let result do resultu. A teď pojďme jenom zkusit, jestli nám to funguje. A ten result vypíšeme, ano, takže by se nám měl vrátit index. Tak, pojďme to refreshnout. Takže dáme třeba Jana. OK. A vrátí se jednička. Což souhlasí, protože tohle to je nultej objekt a Jana je jednička. Pojďme zkusit znova. Zkusíme ještě Martina. Nula. Ano, Martin je nultej objekt, jasně. A ještě máme Filipa. Dvojka. Super. Takže Filip je druhý objekt. Jo, nezapomeňte se číslo od nuly. Dobrý, takže to vypadá, že nám to funguje. No a teďkon nám v podstatě stačí, jo, dám si nějakou proměnou zase, our suspect, třeba náš podezřelý, a bude to z toho criminals vemu, no tak, ten kurzor překlik, jak se spustí ten prompt. Result. To znamená, z toho criminal, pokud sem někdo zadá Martin, tak to, ano, pokud sem někdo zadá Martin, tak to znamená, že to veme nulu a já si z criminals vemu nultej prvek. Takže criminals nula. Takže si vemu vlastně celý tenhle ten objekt a uložím si ho sem do our suspect. Takže pojďme si to zkusit vypsat. Jestli je tam skutečně to, co potřebujeme. Takže já si dám třeba Filip. OK, jo, vypíše se Filip, modrý, rok narození, adresa a tak dále. Když zadám Jana, dám OK. Jana, růžová a tak dále, super. No a ten první je David, jestli se nepletu. Aha, tak moment, tak se ne. Jaha, Martin. Jo. Martin, Davida nemáme. Martin, zelený a další údaje. Super. No a teď už to vlastně stačí jenom vypsat, že jo. Teď už všechno to, co potřebujeme, máme v tomhle tom our suspect. Takže pojďme na to. Takže si dáme konzol, log. A dáme to zase přes ty naše kouzelní stringy. Takže si dáme jméno, dvojtečka a teď pravý alta účko, pravý alta bčko a bude to our suspect tečka, jak to dáme, jako first name, myslím. Tak pojďme zase zkontrolovat, že nám to jede, takže já dám Jana. OK, jméno Jana. A takhle bych chtěl na každý řádek prostě vypsat nějaký ty zbylý údaje. Takže console log. Tak já si to ještě tak několikrát takhle skopíru. Kolik jich máme? Jméno, příjmení, rok narození, adresa, město. Tak. Takže first name, second name, burst. OK. Takže dáme příjmení. Jo, teď už je to jenom v podstatě vypisování, když to není nic složitýho. Trošku roztáhnu. Je to vidět, jméno, příjmení, pak je rok narození. Takže our suspect birth. OK. Potom máme adresu. Takže to se our suspect a tentokrát address. A potom je město. Boom, boom, our suspect city. Tak uvidíme, pojďme na to, pojďme to vyzkoušet, zase refreshnem. Když dáme Jana, OK, jméno Jana Růžová 96, Malská 29, České Budějovice. Když dáme Filip, zase všechno vypíše, vypadá to dobře. Když dáme Martin,
Tak se vypíše Martin. Jo, sedí nám to, krása. Jo, takže takhle si to můžete klidně předělat na příjmení, nebo třeba si to můžete předělat na město, jestli jste kriminálníky z nějakého konkrétního města, nebo podezřelé. Jak je libo. Jo, zase si s tím vyhrajte, můžete to různě upgradeovat, udělat s tím cokoliv, co potřebujete. No a tady, co jsme teda dělali, pomocí promptu se zadá nějaký údaj, my ten údaj najdeme v tom poli a ten find index nám vrátí index toho objektu v tom daném poli, takže buď 0, 1 nebo 2, protože máme 3. A podle toho my si vlastně vytáhneme criminals 0 je teda Martin, criminals 1 je Jana, criminals 2 je Filip. To si uložíme do our suspect, takže v our suspect je ten konkrétní objekt. No a my už tady jenom potom vypíšeme údaje z toho objektu. Tak doufám, že jste si procvičili hlavně metodu find index, protože o to nám primárně šlo a uvidíme se u dalšího videa.